Jaké byly tvoje začátky v Częstochowie? Tak já doufám, že začátky byly jak pro mě, tak pro tým jakoby dobrý. Cítil jsem se dobře už od začátku. Je to něco úplně jiného, než na to jsem byl zvyklý tady, takže uvidím, co přinesou další dny. A jaké to je takhle krátce po přestupu se vrátit pod lízátka? Je to furt stejný, furt tady jsem doma, přeci jenom těch 12 let, co jsem tady strávil, jen tak nejde zapomenout a vždycky tady budu doma asi. Ten tvůj přestup se seběhl docela rychle, teď v létě. Můžeš nějak popsat jeho zákulisí, proč si vlastně se rozhodl odejít po tolika letech z Hradce Králové? Tak já si myslím, že to bylo daný už jakoby dopředu, že prostě cítili to lidi v blízkém okolí, cítili to i fanoušci možná někteří, že prostě pro nějakou tu změnu potřebuju. Byl jsem tady v A týmu, se nepletu 7 let prostě a těch lidí okolo mě se hrozně otočilo v kabině a potřeboval jsem, cítil jsem, že potřebuji nový impuls, prostě zkusit něco jiného a jsem rád, že to tohle dopadlo. Ty jsi to vlastně zmínil už v jednom rozhovoru na jaře, že bys rád odešel, že právě už tady jsi dlouho. Byl jsi rozhodnutý, že teď v létě je ten čas? Já si myslím, že jsem byl přesvědčený o tom, že v létě to proto prostě dopadne a že začnu novou kapitolu něčeho nového. Někteří fanoušci se pozastavovali, že jdeš do druhé polské ligy, a přitom se čekalo, že třeba půjdeš do první české a tak dále. Můžeš nějak popsat to tvoje rozhodnutí, proč jsi šel do Częstochowy a jaké to tam je? Tak rozhodnutí bylo asi, který druhá polská liga má velkou kvalitu. Byl jsem se tam podívat na jeden zápas, výborný reference jsem měl od jiných lidí a co se týče Częstochowy konkrétně, tak mají ty nejvyšší ambice a to jejich jednání mě natolik uchvátilo, že jsem se rozhodl pro toto a co se týče první ligy tady, tak nebyl takový zájem, jaký bych si představoval a proto jsem se rozhodl tam tady tou cestou jít a to asi to všechno. Jak vypadá ten kádr? Jak jsi vlastně poznal ten tým? Říkal, že má nejvyšší ambice, to znamená asi postup. A jak je silný ten tým? Tak musím říct, že ten tým je hrozně silný. Už z prvního tréninku jsem viděl, že to nebude jednoduchý, že prostě ta kvalita tam je na všech postech ohromná přímo, musím říct, že to má vyvážený jak se týče let, tak silově, tak vším prostě má to obrovskou kvalitu a ty cíle jsou opravdu nejvyšší a to je postup do extraklasy, takže doufám, že se o to popereme. Na co budeš nejvíc vzpomínat ze svého 12-letého působení v Hradci? To se nedá asi popsat takhle nějakou jednou větou nebo nějakým slovem. Já jsem rád, že jsem těch 12 let tady byl, že mi dali tu šanci tady se ukázat a teď to říct tak jako prodat se do jiného fotbalu a uvidíme, co přinesou na následující léta. No a budeš sledovat hradecký fotbal, předpokládám. Určitě, určitě budu sledovat. Sleduju ho i teďka, co jsem byl 10 dní pryč, tak všechny videa, všechny zápasy, sestavy, všechno furt sleduju, takže furt to bude hodně, hodně blízký. Zůstáváš v kontaktu se spoluhráči bývalými? Jsem v kontaktu určitě. Psal jsem si s klukama, jak na soustředění byli v Písku, tak i po zápasech, takže myslím si, že to jen tak jako nezmizí, tady to přátelství. My tě budeme taky sledovat. Děkujeme a přejeme hodně štěstí.